Chceš vědět, jaký zrcadlo na procházce? Tak dívej. Vezmu jablečný džus. Nalju tady do rendlíku. Přidám svařákový koření. Jeden badián. 3-4 hřebíčky. Kozici. A šťávu z půlky citronu. A ohřeju to přesně, jako bych doma dělal svařákový víno. Trošku zamíchám. No a mezi tím, co se mi to ohřívá, si připravím takové 3 ozdůbky, které se mi budou hodit. Dám 3 švestky do jednoho hrníčku. Pak mám tady křížely a citronovou kůru. No a ještě jsem si připravil z kořici a melníku. Mám takový 3 ozdobičky připravené. Tady mi to už začíná bublat. Takže naliju do termosky. Když vám tam spadne koření, tak to je dobře, protože vám bude ještě celou cestu do toho pouštět svoji vůni. A můžeme vyrazit. Jsme venku a uděláme si 3 punče. Slovit si nám do těch švestek od voka panáka. Melinkovici samozřejmě k tý melince, to je jasný. No a slivovici s medem přidám ke křížalám. No a v termosce tady mám ten hotový punč, nealkoholický. A je to takový základ, takže ho můžu nalít vlastně do každý varianty. Tak, už jsem to akorát. Jsme venku, takže to chce nějakou venkovní ozdobu. Cestou jsem natrhal smrkový větvičky. A přesně takhle ji zahřeješ.